boxeři už tam jsou. Roniel Iglesias to tolom zatipoval. Německý boxer. Německý rodák. Mistr Německa. Třetí mistrovství Evropy. Tím pádem se kvalifikoval na mistrovství světa. Doma v Hamburku. Tam už medaile neudělal. Na oba dva hodně zvědavý. Nevím, jestli ty Paula Wolla znáš, protože jsi boxoval Bundesligu. No já právě nad tím teď takhle přemýšlím a já právě že neznám, ale on bude asi o něco mladší než já. Bohužel jo, no. Kolik mu je? 19? 21. 21, no. Tak možná proto jsme se nepotkali, protože poslední rok jsem neboxoval, takže... Tak můžeš omrknout teďko. Tak. Klidně můžeš i komentovat vlastně styl Sotolonga, který ho znáš vlastní zkušenosti. No to je těžký pořád komentovat Kubánce, protože oni jsou skoro všichni stejný, oni mají prostě obrovský přehled a většinou nedají ránu, která by šla mimo. Vy jste vlastně spolu ještě boxovali, když se boxoval v helmách. Ano, je to tak. Zásah i od Němce, ale se to Longo ukazuje svou obrovskou zkušenost a přehled. Já myslím stejný roční jako ty a z kubánského výběru je vlastně ten nejstarší už. Já si myslím, že právě v roce 2012, nebo 11, ne 11, určitě ne, v roce 2012 byl mezi nejúspěšnějšíma boxerama vůbec planety považován. No, dneska tu svou kvalitu ukazuje. Krásná zadní, co to Lunga. Vlastně s Edislandem Savonem. Takže ročníkem 90 je nejstarším v kubánském výběru. Kde se už bude počítat. Ta zadní vytočená tam Sotolongovi sedí už vlastně od začátku zápasu. A jestli se i nepletu, tak vlastně Sotolongu boxuje VSB. Takže tam zase ten styl je malinko trošičku jiný. Ale ten obrovský přehled, že... Tady je konec. Tomáš Mýd ještě počítá, ale já si myslím, že ukončí zápas. Je to tak. Dámy a pánové, nedá se nic dělat. Tento zápas končí ten čas od nebe, ale tady ho zdravím přece jenom. Sotolongo si počkal výborně na svou šanci. Poznal, že zadní vytočená vlastně přes ruku soupeře mu tam sedí a... končí tenhle ten duel v první kola. Jinak bych poprosil do ringu pana Kulického, zakladatele Taekwonda, že hned 6. hodnadu a na městě Vyslava Vnitra vypřeval celou vítěze. Proženku, pan Kulický, zakladatele Taekwonda, do ringu na hlavu. Co dní výkonu Sotolonga? Nevěřitelný, tak krásný. V obrovském krylu čekám, kdy se konečně trošku usměje aspoň. Já jsem ho neviděl nikdy se smát asi. Ne? Ale zase na druhou stranu je pravda, že ta rivalita mezi náma byla. Třeba právě na té velké ceně, ale skončil zápas a byl úplně v pohodě. Jo? Přesně jak říkáš, že jsou to sympatiáci. Oni přesně takhle vypadají v tom ringu, jak zabijáci a tohleto, ale jinak jsou to normální lidi. Ukázal se pak všetně, no, přesně tak.